Tady máme hrníčky, každý jaký si vybere. Stálí zákazníci mají svý oblíbený hrnečky. Verunka už by nemusela říkat preso do modrýho, to mi dávno víme. Vždycky jsem chtěla zpracovávat dary přírody, připadá mi to smysluplný, tak jak to dělali naši předci. A druhá věc je, že mám 3 děti a skloubit práci v laboratoři se staráním se o děti je dost náročný, takže jsem chtěla být hodně s nimi, trávit s nimi spoustu volného času. To se mi splnilo taky, nejmladší dceru mám vlastně celý den tady u sebe. Lidi si na sirupy zvykají, co nám dělá největší radost, takže se pro ně vrací. Vlastně nám chodí stálí zákazníci a ti už nepůjdou do supermarketu koupit si nějakou červenou vodu ochucenou, ale vrací se k nám. Většinu surovin máme z vlastních zdrojů, hlavně převážně bylinky a pak to, co nám dává příroda, pampelišky, květy bezu, jahody, maliny, toho bohužel tolik nemáme, takže ty kupujeme od místních farmářů. Momentálně je velmi komerčně úspěšná, vyrábí džemy, zaměstnává ženy ve svém okolí a už na začátku toho jejího projektu bylo jasné, že to je ta žena, která prostě to rozjede a že to pofrčí. Výhra v rozjezdech byl nezapomenutelný zážitek, hlavně kontakty třeba právě se Zuzkou Kubičkou z mojí dílny, spolupracujeme do dneška, potkali jsme se na rozjezdech.